roušky stručně, jasně, základní informace, které byste měli vědět, pokud budete nosit roušky. Můžete si ji koupit, ušít, to je jedno dostat, ale informace, které vás nesmí minout a které jsou důležité. Takže rouška by měla chránit bradu, těsně jako přiléhat a ideální je, když rouška má tadyhle drátek, když budete šít drátek takhle kolem nosu, aby to perfektně sedělo, prostě všude možně, aby se co nejméně pohyboval jakoby vzduch mimo ten materiál. Když budete šít nebo dostávat nebo řešit, tak nejlepší je 100% bavlna. Plátno nebo úplet. 100% bavlna, bez elastanu, bez polyesteru. Důvod je ten, že je tam úplně optimální poměr toho, že bavlna se dá sterilizovat. To znamená, že tu roušku můžete používat, dokud se nerozpadne. Potom se skrz bavlnu dobře dýchá. A důležité je, že ta rouška se musí vyměnit vždycky, když navlhne. Takže nemůžete chodit s jednou rouškou celý den a jako pohodě s ní dechat. Je důležité, že ve chvíli, kdy ta rouška zavlhne, tak ji musíte vyměnit. Z toho plyne, že pokud dáte 3, 4, 5, 6 vrstev, že se chcete lépe chránit sebe, nebo použijete třeba sypek, zkoušeli jsme, ale přes sypek se velmi špatně dýchá, nebo nějaký další hutnější tkaný materiál, tak se vám stane, že sice vás to ochrání třeba lépe, ale jenom chviličku, třeba 10 minut, pak to zavlhne a musíte vyměnit. Takže když jdete rychle na rychlou smrt na poštu na 10 minut, můžete klidně si dát i 2, 3 vrstvy, nebo třeba ten sypek. Pokud jste mladý člověk a udýcháte to. Důležitá informace, opakuj, čím víc vrstev, tím hůř se dýchá a tím spíš se maska zapaří. Zapařenou masku vždycky vyměnit. To je 1. 2 je, jak s tou maskou pracovat. Čisté ruce, umyté dezinfekce, čistá maska, vysterilizovaná. Pokud masku dostanete poštou, koupíte si ji, kamarádka vám ji hodí přes plot, nebo si ji vezmete na takzvaném rouškovníku, tak ji vždycky předem musíte vysterilizovat, protože ten člověk, který ji šil, jako asi ji nešil úplně sterilně v respirátoru s rukama v rukavicích, takže je infekční ta rouška. Takže může být infekční. Nikdy nedávejte roušku rovnou na hubu. To je 2. Když si ji budete nasazovat opatrně, takhle, prostě jsem ukazovala. 3 je, jak si ji sundávat tu masku, nebo jak v ní chodit. Když máte masku na sobě a skrz ní dýcháte, tak je infekční. To znamená, že nikdy nesaháme na tu masku, nikdy, v žádném případě nesahejte na masku, na obličej, do očí, ideálně brýle, kdo můžete, třeba aspoň sluneční, prostě brýle chrání ty oči, už jenom proto, že si tam nesaháme samozřejmě. Nikdy nesahejte na masku. Další téma jsou filtry. Můžete si ušít masku, která má kapsičku na filtr. Do toho můžete strčit třeba papírovou kuchyňskou utěrku nebo kapesníček nebo nějaký perlán, netkanou textilii. Zvýšíte tím ochranu sami sebe, že vlastně tam bude jakoby menší propustnost těch kapének, ale zhorší se dýchatelnost, prodyšnost. To znamená, že vám se bude hůř dýchat a rychleji se ta maska zapaří. To znamená, že opět zkracujeme čas, kdy tu masku můžeme použít. Musíte ji potom vždycky vysterilizovat. To znamená, že třeba po 10 minutách už může být vlhká, vám se bude špatně dýchat a musíte tu masku vysterilizovat. Nelze v žádném případě a nikdy měnit jenom ty filtry. Množí se to teď na Facebooku. Ne, prosím vás, filtr je na té masce to nejinfekčnější, co tam je. Vytáhnu, úplně zlikviduju a pozor, tohle to okamžitě vysterilizovat. Pokud se pohybujete třeba celý den někde mimo domov, mějte uzavíratelný sáček a do toho si ty roušky dávejte. Čisté roušky, špinavé roušky, při výměně před nasazením nové vydezinfikuju ruce, staré roušky házím do pytle, který zavřu a večer třeba hodím do pračky a vysterilizuju prostě nějakým způsobem jiným. To je důležitá věc. Filtry jo, jasně, oni ochrání třeba víc vás, ale vždycky vlhká maska vyměnit a filtry jsou vysoce infekční. Takže když by každý z nás měl masku z jedné vrstvy bavlny, ve které se dobře dýchá, není vlhká, takže vydrží delší dobu, nemusíme prostě se stresovat, že je hned vlhká, musíme ji pořád měnit a každý z nás by to používal, tak je to ochrana sebe vzájemně a ty masky teď hodně lidí používá, takže si myslím, že
je to samozřejmě každého věc, ale filtry, další vrstva navíc, to všechno zhoršuje dýchání a zvyšuje zapaření. Zapaření je špatně. Vyměnit, vysterilizovat. Pracujte prosím s maskou jako s vysoce infekčním materiálem. Jak masku sterilizovat? Tak máme o tom článek, je to tam úplně podrobně sepsáno, máme několik možností, buď to chemickou cestu, máte tam popsáno, jak přesně, nebo cestu vaření, normálně klasicky na hrnec, oddělte jeden hrnec na roušky, do toho hodíte roušky 10 minut, var, usušit, vyžehlit. Další cesta je pračka, ale pozor, do té pračky musíte dávat jenom ty roušky, ne abyste tam hodili ještě jako trička, spodňáry, ponožky, roušky. Ideální na 95 stupňů. Pokud nechcete prát na tak vysokou teplotu, můžete na 60, doporučuje se s dezinfekčním prostředkem typu Sanitol. Tam je důležité říct, že to není úplně potom komfortní na dýchání, já to třeba nemůžu mít, jako úplně se mi z toho dělá zle, záleží na vás, tak je to může být alergenní, vyzkoušejte. Další možnost je sterilizace párou. A to ideálně, pokud máte pární sterilizátor třeba do mikrovlnné trouby nebo prostě na lahvičky po dětech, ideální, tak to děláme my. Nebo můžete použít takovou obezličku, že dáte hrnec na plotnu, dolů trošku vody, pařáček na knedlíky, na to roušky, 10 minut povaříte v páře, opravdu, aby to jako jste viděli, že tam jako je pára, ne jako že zapnu a čekám 10 minut, ale opravdu pární sterilizace 10 minut. A výhoda je, že ty roušky nejsou úplně mokré a jsou takové jako, že rychle oschnou. Jsou jen takové zarosené. Můžete vlastně docela brzo použít. Takže to je možnost taky. Pární. Ještě jsou možná další nějaké cesty. Všechno to máme sepsané. Ještě sbíráme od vás, od odborníků, jaké další jsou možnosti. Důležité je říct, mikrovlnná trouba sterilizuje, ale nikdy tam roušku nedávejte na sucho. Nikdy, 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 nikdy. Když tam budete roušku dávat mokrou, jde to namočit, dát to do nádoby, malinko pootevřít tu nádobu a sterilizovat v mikrovlnce, tak u té mikrovlnky budete stát a koukat, co se děje, aby vám to nezačalo hořet. Mokrá by hořet neměla. Suchá hoří vždycky, takže nikdy. Další věc je, že teda když přijdete domů, my to máme tak, že přijdu domů ještě venku, dřív než si sundám boty, sundám roušku, hodím ji na nějaké místo mi do sterilizátoru, vydezinfikuju si ruce a pak pokračuju. Poslední věc, kterou zmíním je, že pusa je jedna věc a pak máme ještě taky ruce. Důležitá věc, co bychom se ještě měli naučit, je chodit do obchodu a do hromadné dopravy a tak dále. V rukavicích my to jako rodina děláme. Tatínek nosí rukavice zahradní, takové i mají dubky, nebo se prodávají bavlněné zahradní rukavice, nebo si můžete ušít. Uvolnila jsem střih na rukavice, takže můžete si ušít i rukavice. Ty šiju, teda tady ty jsou z bambusu, ale s elastanem, protože potom ta 100% bavlna není úplně ideální na aby to hezky bylo na rukou, aby to netáhlo. Sterilizujeme v páře a úplně v pohodě, zatím drží, takže vydrží to. Tak, ochraňujte sebe, ochraňujte ostatní, buďte k sobě laskaví a doufám, že video pomohlo k šíření správných informací, jak pečovat o roušku. Když vám někdo bude říkat, že rouška nemá smysl, že nemusíte ji měnit, že musíte mít filtr, že bavlna je blbost, nevěřte tomu, není to tak a nenechte se odradit.